Tyhle, ty vypadají postarší, kámo. To na začátek školního roku, nebo měli jste to rádi třeba? No to jsme se neměli rádi. Teď jsme babičky a závidíme vnoučatům, jak stojí před školou a ať se to užijou teďka vodně. A co ve škole, co novýho, povídej. Našel jsem si kamarády. Dobrý, fakt? Dobrý. Dobrý. Nebo si oni našli mě. Mohla by dělat víc. Co? Třeba svačinu ráno. No, třeba. Začátek dobrý, no ale... Kamo, škola je úžasná věc, jako když jsem tam byl, myslel jsem si, že to je úžasný. Když jsem tam nebyl, tak jsem myslel, že to je totálně hovno, už bych se nikdy nevrátila. Počkej, to by to nějak zasáhlo, nebo? Zdravím diváci, to je Jakub a vítám vás u novýho videa. Každopádně jsem byl dlouhý pauze, jelikož mi bylo trošku blbě. Jo, ještě to možná slyšíme hlasu, je to slyšet? Jo. Dobrý. Každopádně zjistil jsem, že je začátek školy, takže proto byste měli 10 let štěstí ve škole, dejte odběr, tady vidíte tady, jo, takhle vidíte tady, dejte ho všichni, fakt, na nic nečekejte. Každopádně jdeme rovnou se zeptat diváků nebo lidí, co si myslí o první dnu školy. Zkusíme fakt najít, já bych zašel před nějakou školu, víš co, většinou prostě. Kam, já bych šel kamkoliv, podle mě do toho školního režimu většina zapadla. Já si myslím, kamo, taky jsem tam zapadl, i když jsem nechtěl, ráno se mi udělalo blbě a nechtěl jsem nikam doslova. Tak, taky jsme tam byli. Jelikož mám zase pár let školy, tak bych vám rovnou takhle chtěl dát nějaký drahocenný rady takhle do života. A to první je ta, každopádně, já mám dvě drahocenný čísla, které jsou trošku i kouzelný, protože přece něco dospěje mají. A to sice jen 4 a 45%, jo. Tady si dvě čísla, možná nevíte, co za mě, ale to vám hnedka vrozením, jdem dál, pojďme. Let's go, rychle. Jako takhle zážitě, ne? Jako, že běžíme, víš, ve škole mají i těláky, takže jakoby... Jo, musí i tady to znát, no. Pozor. Kamo, mám chuť na zmrzlinu, co ty? Na zmrzlinu? Hej, dáme. Já na zmrzku, já mám chuť let's na zmrzku. Go. Kamo, řeknu si, poprosím jednu novoškolní, nebo novoroční. Jo, jo, jo. Pro někoho je nový rok, první, pro mě to je 1.9., když děti jdou do školy a jo. Prostě my oslavujeme novou sezonu, nový začátek. Někdo oslavuje novou sezonu ve Fortniteu. Doufám, že jsem psal support creator. Tady vidíte, takhle můj support creator. Fakt ho použijte, když kupujete battle passy, hodí se to. A někteří oslavují první školní den. Tady vidíš první jako typický zákazníky. Myslíš, že slyšíš, kámo, ve školních jídelnách? Jo, tady ty dávaj. Tam jsou jistý. Ty si posílej, kámo, za 29 každý obídek, každý den. Já měl za 24, takže. Hele, já jsem měl za 30, myslím. To znamená bohatý. Jakoby nedalo se strávit moc. A za 5000 lajků bychom měli skočit do té vody, podle mě. To ne, to je fajn, zase. To já to dám, dejte 5000 lajků, já to dám. To fakt? Jo. Můžeme platit kartou, když tak? Dostal jsem ignor, nevadí. Tak já se vezmu vanilku, tutti frutti. Pan si dává nálož. Ticho. Oslavuje. No, nový školní rok. A potom bych si dal čokoládu, ještě pár. A pistáci. Jo, tahle chutná jako pondělní, kámo, ráno. Takže to, kdy fakt se musíš probudit a musíš jít prostě těch sraček. Jako čím... věřím, že tahle dává dobrou. Kámo, chceš ochutnat? Ochutnej. Já to takhle mám na tu kameru. Ježišmarja. Ne, nebudu si dávat. Že ani to projíždí. Hrajou. Zahrajem? Přidaj mi. Ideální naskok. Podle mě už by měli podat do teplých krajin, však to končí. Končíme ven. A co znamenaly ty čísla na začátku? Já jsem to moc nepochopil. Posaď si synu. Pojď sem. Já nevím, do jaký školy chodíš, ale většinou, kámo. Klíč k úspěchu je 49% absence, že máš 51% nachozených a 49% absence. Aha. A druhý číslo, 4 jako židle, jako zámka, dostatečný, kámo, tím projdeš a máš vyřešeno, kámo. Jo, že se stačí sednout a zahrát to na 4? No, přesně, kámo. Jo, OK. Jako, já jsem u matry taky měl, je to docela v čílu, víš co. Jo, dobře, tak já to zkusím použít. Držím palcem, potom napiš do komentáře, jak se odmaturoval. A měl bys dát, kámo, to dát každý. Kámo, každý to dá, věř mi. Co je? Tak já nevím, já jsem si čekal, že jdeš dělat nějaký akční pohyb. No já jsem si to povědět, v září začínáme, to je pravda. Pravda. To je pravda. Podle mě už se začalo, napiš to do komentářů, jak se daří ve škole. Jenom tak na čelo třeba. Ať to je slyšet, tak aspoň 3x, ať to má, nebo někam. Ty idiota, ty to použiješ do videa, to jim. Ne, nepoužiju, neboj. Je to úplně v pohodě, dám. Dobrý. Ten by asi nechtěl do videa. Jako chtěl jsem ho zkusit a řekl jsem si, že by mi mohl jednu dát. Tak... jako ten bych tě dal víc než jednu. Myslíš? Jo, ten vypadal hodně ostře. jak to je ve škole? Jak to je? Jako já to nevím, víš, takže já se zeptám, jako zjistím něco nového o životě. Jako vím něco o škole, ale moc ne už. Za mých letech to bylo jiný, víš? Hej Bubo, dneska je prostě úplně jen tak náhodou, prostě úterý a my se jdeme ptát lidí a jakoby trochu je provokovat. To jsem nepochopil, co se děje. No, aby nebyli nasraný spíš. Nebudou, prostě teď úterý už je skoro víkend. Já bych šel tudy teda, spíš než tudy. Dobře, tam někdo je, tam se. Tyhle, ty vypadají postarší, kámo.
No a tak by mohli, jakože za mnej hledek chlamoušů to bylo jiný. Jako mohli by nám říct nějakou historku, no. Dobrý den. U nás se všem nemusí zeptat. Já bych si chtěl zeptat, co, jaký máte názor na začátek školního roku, nebo měli jste rádi třeba? No to jsme se rádi měli rádi. Já už jsem, jako já už jsem po maturitě, no, takže jenom se tam jako lidí, protože jako, co se třeba dělá po maturitě? Tak jako asi všichni. Teď jsme babičky a závidíme vnoučatům, jak stojí před školou a co to užijou teďka oni. Tak děkujeme moc. Dobře, tak já jsem mnou, hezký den, děkujeme. Já třeba po maturitě jsem úplně vyčlený, víš co, já prostě mám jako dveře otevřený. Jako jo, život je volnej, prostě jsi jako tak, jak paní zmiňovala, ať si to vnoučata užijou. Jo, prostě Vánoce, a ne Vánoce, co je za to? Já ani nevím, kámo. A já to beru jako léto, furt je léto. Jako by pro nás prázdniny ještě neskončily. No ani neskončí, kámo. Celý život vlastně si budu užat a hrát si prostě. Jako hrát tady. Si na písku. Jako tady vlastně. A jo? Celá je to taky si užívá života. Víš, jak sviští? Ta kamera nedá. Ty vole, co to je za sračku kameru, co jsi vybral ty? ne, to by vydal mrebuba 99. Použij ve Fortnite shopu. A nebo se podívej do popisku a tam je Buba Shop a tam můžeš také použít a něco jiného. Bože, co tady si chtěl dělat? Tady je úplně prázdné, tady je mrtvý. Tak vás jedem, berem Ubera. Jo? Hele, batoh a jde. Nastupuje. Asi se už chystá na ranní směnu. Držím palce dáko. Ty vole, za mě to bylo jiný, prostě lidi jako věděli, co se životem. Já musel, co tady jsem týpek. Jak jede? No jde do směny, kámo, na směnu prostě, typický raní. Nebo spíš večerní. Tam pojď taky ze školy, víš co, tady ty lidi. Jo, máma vyzvedla ve družině a už se jde domů. Kam jdem, kam chceš jet? Kam já bych dal Chodov. Chodov? Jdem na Chodov. Jo. Když tak můžeme i uhádnout nějakou cenu. Já myslím, že objednáme se za Uber na Chodov a jo, let's go. Každopádně tady se budeme mluvit o tom, že se budeme dát lidi, jak se těšit do školy, jak to cítí a tak, takže... první hovor. Jo, zavolej. Ta podle mě chodí do školy aktivně a moc ráda. Tak jo, volám si nejoblíbenější kamarádce Dinty. Čau Dinty, halo? No. Jak se těšíš do školy? A co ve škole, co novýho, povídej. Našel jsem si kamarády. Dobrý. Nebo si oni našli mě. No to, tady se jsem to nevěděl. Dinty, a co rozvrh? Rozvrh je na hovno, mám 7 hodin týdně. To je dobrý, ne? Nezdá. A je něco, co by si chtěla vzkázat třeba svý rodině nebo tak, když ti ve škole bude blbě, nebo? No, mohla by dělat víc. Co? Takže by mi pro mě rodina mohla dělat víc. Třeba svačinu ráno. No, třeba. Dobrý. No, to jsou taky základy. No to je dobrý den, ty. Jenom jsem ti takhle chtěl říct, že za mě ti celá rodina fandí a držíme ti palce. Čau. Dobrý, jdeme? Jedem, ten náš Uber jenom pro nás. Abych právě potřeboval nějakého osobního řidiče a nevím, jak to vyřešit. Co ta zmrzka, jaká byla vůbec? Na hovno. Jo, na hovno. Nic moc? A kolik jsi vůbec platil celkově? Za zmrzku? No. 70. No, nabitá. Ten člověk je hrdina, národní hrdina. Ale znova. A ty vole. Tady to už není normální. Proč by to člověk dělal? Kam lidi zešil na ten začátek školního roku? Pojď, jestli to se mnou dělají, ty. Pojď, co to... Válej sudy. Je to normální? Budeme video. Můžeš říct, co to je za závěr, David? Dávej. A jinak co horší škola, jak to jde? Začátek dobrý, no, ale škola po tom učení bude horší. A co rozhor? Máte dobrý rozhor? Ty, tak to bych nechtěl. Tak to já radši zůstanu doma, díky. Já jsem plánoval jít na vejšku, no ale asi radši nic. A jak díky, hoši. Já jsem pokecal, držte se, čus. Kámo, tak tady jsem, jako na začátku viděl jsem si říkal, že tyjo, ta školní vůně na mě jako doléhá, že bych se někam zašel, víš to prostě do nějaký lavice si sednout, zase vyčilit to, ale jako 3x8 hodin. Ne, díky. Asi ne, hele. Pojď, tak probíhá fontánou. A taky chodí do školy. Myslíš si, že to potřebuješ? Ten to dává jen tak. Je blázen, je šílený. A další! Stop. Vy se blázni, hoši, blázni. Bláznivý. Kamo, škola je úžasná věc, jako když jsem tam byl,
Myslel jsem si, že to je úžasný. Když jsem na mě byl, tak jsem myslel, že to je totálně hovno, už bych se nikdy nevrátil, ale mezi náma vzdělali zase je to důležitý, jo. A few moments later. Říkal jsem, že budu volat dědovi o večer, takže mu jdem zavolat a uvidíme, co mi řekne. Že můj děda je ještě takový celkem zmatený, neví ještě, jestli úplně jdu do školy. A uvidíme, jak bude reagovat, no. A snad to zvedne, snad kouká na zprávy. Kámo, děda vytočeně to zavěsil. Znova. Je nasranej, kámo. On mě asi dává prostor, abych se učil takhle večer. No. No, dědo? No, čau. Tak co, proč jsi mě volal dneska? Co děláš? Jo, no já jsem byl ve škole právě. Ne, my jsme šli furt, já opakuju ročník právě. Já jsem vám to neřekl celou dobu, já jdu znova do čtvrťáku. Můžeš mi říct, jestli jsi propad nebo co? No, jo. Proto jsem byl takový léto celý nerudnej, celý léto z toho. A čeho jsi propad? Počkej, to by to nějak zasáhlo nebo? Tak dík. Doufám, že to dědu nějak nesložilo, protože pokračuju normálně, nepropadl jsem, fakt ne. Teďkon v září jsem si dal challenge a to je udělat si řidičák, takže pokud vás zajímá, jak budu dělat řidičák, nebo chcete vědět, jak dělám řidičák, jestli mi daří, nedaří, tak stačí nás dát do komentářů, ať vím, jestli to chcete nebo ne. A to je všechno. Já se přesunu ještě sem a udělám nějaký konec. Let's go. Každopádně, to je asi úplně všechno pro tady to video. Já vám děkuji, že jste na video dívali až sem. A pokud jste se dodívali na video až sem, tak určitě dejte like, protože nevidím jediný důvod ho nedát. A zároveň použijte můj support creator kód MRBUBA90, který najdete v popisu videa a zadejte ho do Fortnite do Direct Shopu. A to je úplně všechno. Jinak sorry, že vypadám tak, jak vypadám, každopádně jsem ještě trošku nemocnej, protože jak začal ten začátek školního roku, tak jsem trošku dead a to je asi úplně všechno. Díky, čus.